slavnostního shromáždění, aby povstal. Zároveň žádám děkana fakulty technologické, profesora inženýra Romana Černáka, PhD, a proděkana pro tvůrčí činnost fakulty technologické, profesora inženýra Petra Humpolíčka, PhD, aby diplomy absolventům předali. Absolventi doktorského studijního programu Fakulty technologické studijního oboru technologie makromolekulárních látek. Doktor Smarak Bandopadaj. Inženýr Petr Sáha, kandidát věd. Doktor Thaiskang Jamatia obhájil disertační práci na téma Preparation and Characterization of Flows for Polymer. Školitelem byl docent inženýr a inženýr Ivo Kuřitka, PhD. Doktorka Lucie Urbánková. Obhájila disertační práci na téma stabilizace disperzních systémů polymerními emulgátory. Školitelka.